Tak, jsme na Olivecké hoře a koukáme na východ. Takže koukáme směrem na Betlém a Jericho. Vzadu vidíme 8metrovou zeď, kde za tou zdí je že Betlém a Jericho se nachází na území palestinské autonomie. Ta zeď je vidět, je to 8metrová vysoká zeď, je vidět jeden oblouk dole. Území. Ovšem za tou zdí je to palestinský území, to je palestinská autonomie, než to tady všude jsou to palestinské území, které jsou obsazené Izraelem. Žádný stát kromě Izraele to neuznává, je to v rozporu se rezolucí OSN. Proti nám vidíme horu Sion. Je to špatně vidět, které nahoře Sion. Postavený na místě, kde umřela Panna Marie. A na Sionské hoře je pohřbený údajně král David. A poslední večeře páně, kde ho zradili. Hello. Pojďte, pojďte! Takže tohle to je celý arabská vesnice. Tady pán, který hlídá hřbitov, protože tady je všechno hlídaný. Kousek nad náma jsem si prošel palestinskou vesnici, ale opravdu, kde teda je nepořádek, kde na každém rohu, na každém kousku je nějaká vůně, protože tam jsou všude trhovci. Jinak Palestinci jsou vůči nám, vůči turistům, opravdu vstřícný. Jinak na těch palestinských územích je na každém rohu vojenská hlídka, takže je to tady střežený. Ze srandy se podíváme na velblouda. Thank you.
takhle skalní vrcholy z mýho století, kde údajně vstoupil na nebesa. Vedle muslim stál vitamina a Alexa padl vitamina. Mešita Al-Aqsa.